Pěkně. No Maršo, ty jsi případně druhá, ale nevím, jestli na to dojde. Co? Jsem tady. But just be ready. Maybe will come some time to run. You know that's some for this. Tak, zkusíme se s druhou fázi s během někdy, jo, během toho zápasu, tak se soustřeďme. Pravý pole. The rest right now. Tak já to pochytnu. Taky pauza v tomhle zápase. Půjdeme na hit nějaký jeden, jo, čili na začátku ne. Levý pole. Půjdeme na hit zase nějakým způsobem. Ano, Infield. jo. Finále, vždycky, když hrajeme finále, je to vzácná příležitost. Není finále moc, ale je dobrý vždycky si je užít. A je dobrý je hrát. Ale je dobrý je hrát dobře. Ahoj. Ahoj. Ano, i zvuk. Ahoj. Two down. Porovní. Roj se potom dopředu. Pojď. Jedem. Jeden, one down. Big lead off. Be aggressive. Pořád agresivně na palce, jo, agresivně. Up. Don't turn so much like this. Just because we are always playing for fifth games, right? You know, that's concentrate your hand up. Time jenom si vzal? To bylo kde jenom? Vysoko? Fakt vysoko. Tady jenom myslíš, jo? Myslíš, že bude vysoko. A to bylo skoro člověče, jako že to bylo úkolem tam tý sáby, když tam klečí. No tak dobře, no. Yeah! Over, come on! Domů, a valto na tur. Come on! Stay there! Na metu a půjdeš. A jdi! Dobře. 7 ven, 10 dovnitř. Jo. Jo, that's it. Hey. Okay. Good job. Tak poměrně pohledný zápas. Děkuji.